Okay, let's go! Tako, dej mu. Problémy! Dej mu! Problémy! No jo. Eto. To by cute nedal. Možná ty pak drona na autě. Nevím. Se mi líbí. Elko, Rocket League. Vždycky, já vždycky, když vidím někoho hrát na PS-ku, si představím, jak leží na té posteli. Kouká tu televizi. Tak jsem si hrál na PS-ku, já. Jak jsi hrál, Lipo? Já měl stůl a monitor. A ty jsi jako seděl na židli, jo? No jasně, já byl připravený. Byl na gauči. Middle. A bumpuju, lasta. To je cool, já mám 20. Ty krásu, ale tak tavej. Nebyl boost, nebyl. Oh my god, nech to. This is what happened training for. Holy shit! Proč to ne? To je demento na kluk. Jo. To napravo. To. Mám jak boosty. Nikdo. Backboard open? Jo. Nemaj. Oh shit. Up, jeden damage. Zbýt jenom, jo. Open, nice. Pěkně. Wuf. Ty, doprava. Jo. Yep. Budeme dole? Double. No. Nice! Let's go. Okay, let's go. Zkusím normal. Okay. No. Nice. Mid right. Yeah. Mid left. Já čekám. Za to. Mám flip. Nice. No. Ještě? Jsem napravo. Beru boosty. Up. Shit. Jo? Je sám. Shot. Nice. Jo. Key placement. Nemyslím, jako chudáko. OK, já jdu demo, jo? Já jdu pro boost. OK. Mám je bumbleton. Berím kolem. Jo. Je. Čas. Bumpu ti to lásta? Jeden dead. Jedna. Nice bump. Nice. Ty vole. Fuck. Dobrý. It's all good. Musím se uklidnit jako. Jo, to je mega. Tam jako risky. Chill. Přežit. Chill, to je normální série jako, man. Nice. Má. Má mě být, ne? To je sranec, ty vole. Já myslím boost. Mám. Vrátíme. No jo. Tak to je sranec, teda. Pust mě na kick-off. To je se nás celo nův ten follow. No, protože tak, takovýhle okay. Dali minul, má granko follow, actually. Tak right, up, tak right. Up. Nice. Má. Mám. Musíš, nice. Tam je. Já držu bomb. Okay. Nice, vědě. Já tě forcnu. Jo. Já musím počekat. Back right? Jo. Ještě? Jsem bump jenom toho. Jeden net. Nikdo, nemůže. Bumpy oskylom. Skočím. Na něj. Musím double. Bumpy mě, open. Nice. Bacha, dám double. Jo. Stom. Nejde rovný. Já jsem to. Dobrá. Já zkusím. Jo, jeden z prostorba. Mapně. Nice. Let's go. Girl, první go. Goal, woo! Mid. Mám brány, máš čas. Jede za tebou, jede. Tak ne? Pre-jump. Ty? Já můžu, jo. Need up. Jo, yep, up. Nice. Pěkně. Nice, Kubo do píče. Tebou? Jep. Tu stač. Close. Vampová brána. Open. Oh, ho, v klidu. To myslím. Nice, let's go. Perl, ty vole. Vec tam bouchej do stolečku. Já nás. Prvo. Nám. Prvně. Ty. Nice, já jsem bráně. Jedu. Nula, jsem s tebou, na midu. Chaseuj to, Kubo. Já jsem na levá stěna. Levá stěna. Pěkně. Má, bacha, floutím. Si last. Jo. Brane? Já budu. Aj, pokatujte mid, katujte mid. Já to mám. Yep. Nice. Už nemůžu? Jsem na backboardu, yep. Budu bránu. Nechám ho. Up. Backboard furt. Nice. Predýchajte se. Polova, já jsem pravo. Můžeš klidně zkusit pravo. Dej taky. Jo. Za tebou, nice, já budu. Mám šťastně až. Mid left, jedna. Je sám. Open. Nice. Ty. To má. Nice. Protože to bylo instomy a POV. Jo. Já jsem vepředu. Já dal deep. Ok, já bumpuju. Jeden dead. A shot. Další bump, dead. Není. Nice, to peach, let's go. Tak good. True. Nice, pomáš. Nice, Lipo, máš čas hodně v klidu. Čekaj, jede. Nice. Up, to má. Need up, je backboard. Bump.
Babi, Open. Nechtěl riskovat. Já? Open. Já tam chilluju na půlce. No, prejump, ty vole, to bomb. To je jako takže náš jeden z největších main problémů. Stres? ne, brány. Jo, no tak... Stres, jako to je jako druhý. Já mám, můj jako největší problém, že netrefím míč jako long term, ale... Máme každý jinak, no. Ani. Se adaptovali. Jo, ale to je whatever, prostě. Ani, ne, takže máte momentum skoro tím golem. A jste prejdají prostě na pičoviny, takže vymaš se to úplně z hlavy. Nice, nechám. Tam je dobře. Nice, jap. 50. Já to boom. Bum. Tam je, oje, tam. Nice. Já jdu dozadu. Nice. Nula. Na mid? Já jdu close, mám 12. Deep. Double commit, mám jich corner. Oba cornery mám. Yeah. Napravo jsem. Jeden dead. Má... Okay, no, open. Ste dva, dlouho. Pěkně. A to... Strike. Ty? Nemůžu nula. Bumpu? Já půjdu ještě. Brana bump. Nikdo. Mám jich corner. Yeah. Nice. Jsou tak garbage v obraně. Jo, to je úplně free, jako v klidu. Horrible v obraně. 0-0, nemám. Nice. Nula. Možná hit? Já mám 12 boostů, ještě má tač, nemůžu tohle. Brana? Není. Nice. Mám. Brana? Jo, ne. Mám byste spolu. Fojím to. 0, brana. Čas jede. Nice. Baso 2. Já jsem na midu, když tak. Já? Dislo. Papuju lasta. Já čekám za 2. Nula. Holy nice, to jsou hovna. Nice. Já liším, jak nám by měl pravdu. Ale jak ten čas jako. Bump. Killing? Ne. Nice! Jebej, iPhone. Šikanuju, hajzli. Oni se bumpli, Mám se vystrom. V klidu, jo, v klidu. Mám jich corner. Nice, dva sta. V klidu, jděte bumpovat. Tani. Nice! Ty vole. Co dělaj, kam? Oni se tak... Ale na ně ty bopice, ty. Holy shit. No, máš ještě? Mám blok. Nice. Tam je za moje. Čeká. Dobrý, já jsem v bráně. Jedna medu. Nám. Když jsem plomysnul. Ale ten druhý. Nevadí. Já. Čas se. Let's go. To... Nice, ty vole. Ty dimenze dal GG's, jo. Omega gl. On nám dal gl. Refor. To je po druhé, co jsme prosili demencu. Holy shit, actually. Nice, já jsem to left. Yep. Ale, normálně. Jede. Tank? Jede. Zmidu. Nice. Čas, dva jedna. Jeden za pokupu už. Jde mě? Nemůžu. Nice. Ty píčo, let's go. Hovna, vole, jedničky, halo? Mrtky. Tak, no, škoda, jsem si chtěl podívat. Už jede. Jede ti zmidu, dva. Dva, open. Stíhač. Open. Jo, s tím. Nice! Já jsem potřeboval actually open a já normálně jsem byl jako fucking taky ten kung fu stav, jenom jako let's go, nice. Inner chill defense. Bumpu? Dva bumpy? Mid right. Yep. Nech? Jsem net. Jo. No. Nice! Let's go. Nice! Pěkně. Už nemůžu blíž. Mám. Bumpu tě lásta. Nikdo. Na mid? Pump? Yes, let's go. Nice! Come on. Takový nice! Jeho, ty vole. Klidu.